Hrome, to má říct. Jak to vyrábíte? Řekni jeho císařské milosti, jak to děláš. Kjamelarika, paprťává chánu a chánu a řekni to normálně. Nic se ti nestane, že ne? No co by se mu mělo stát? No prostě, nahoru dám švestky. Skvasím to. Spálím to. Schladím to. Skapu to. Stáčím to. Piju to, chutná to. A říkáme tomu Rudolfovo tajemství. Tak ne, zapomeňte, že je nějaký Rudolf a nějaký císař a budem tomu navěky říkat slivovice. A nalejvejte, dávejte, ochutnávat a budeme...